Matuši, vítězství 1-0 nad Slováckem, jak bys utkání zhodnotil? Tak myslím si, že bol to vyrovnaný súboj a akorát my sme dali gól, oni nie, takže 3 body sú naše. Ty si na levé straně hřil velkou aktivitou, jak si byl spokojený se svým výkonem? Tak já jsem byl spokojený hlavně v tom prvom polčase, v druhom mi odišlo ku koncu síly, už jsem nevládal tak jako v prvom, ale myslím si, že sami dnes hrál super. Nahrál si na gól Karolovi Kysilovi, byla to nacvičená akce, nebo viděl jsi ho tam na vápně? Nacvičené to nebylo, ale viděl jsem, že Kajo ostal stát, všetci běhali na prvou týč, já jsem to dal zpětnu po zemi, úplně tam ostal sám a myslím, že Kajo se z takých pozicí nemýlí, takže dal gól. Bylo to těžké utkání i vzhledem k tomu, že jste věděli, že by bylo dobré vyhrát nad Slováckem? Určitě nám trenér hovoril i před zápasem, aj cez týden, že je potřebné vyhrát, že to důležité 3 body pro nás určitě, takže jsme rádi, že se nám to podarilo. Teď vás čeká utkání v Příbrami, s jakým cílem tam pojedete? Určitě potvrdíte 3 body z domácího zápasu a určitě se posnažíme vyhrát i vonku. Tak jsme šťastní, chtěli jsme 3 body, povedlo se nám to. Určitě mohlo to být příjemnější, kdyby se nám povedlo přidat v druhém poločase samozřejmě nějaký uklidňující druhý, po případě třetí gól, ale momentálně si myslím, v té situaci jsme rádi i za to, že to skončilo 1-0, máme 3 body, zase 30 bodů, tak snad to přinese větší klid a v dalších zápasech se nám bude víc dařit i střelecky. Přece jenom teď už v té tabulce nad váma už je větší obvodový odstup, s jakým cílem půjdete do zbytku sezóny? Tak my samozřejmě chceme každý zápas vyhrát, tak myslím si, že je na to ideální situace. Zatím se nám to tolik až nepovedlo, jak jsme všichni chtěli, protože samozřejmě já koukám jenom nahoru v té tabulce a úplně tam, kde já bych si představoval, ještě pořád nejsme, takže máme k tomu příležitost a určitě budeme chtít v každém dalším zápase vyhrát a případně, kdyby se nám vedlo mít víc bodů, tak je samozřejmě i možné, že dostanou víc příležitost zase jiní mladší hráči a můžou si zkusit atmosféru ligy, což může být pozitivní pro další ročník. Ty patříš na hřiště k nejstarším hráčům, ale vyhýříš asi největší aktivitou, jak to děláš? Tak jsem rád, no, tak zatím se držím, cítím se výborně, skvěle, určitě k tomu pomáhá i to, že máme doma krásného synka, dcerku prostě a pohodu s manželkou, takže zatím se držím, sám jsem překvapený a je to příjemný, takže užívám si to. Honzo Vašelík se na tebe nebezpečně začal dotahovat v tabulce střelců, takže jsi mu dneska dal odpověď. Tak já bych byl rád, kdyby se dotáhl, samozřejmě je to příjemný, čím víc střelců, tak tím lepší pro ten tým a soupeř si musí dávat pozor na více hráčů, takže určitě jsem rád za každý náš gol, takže rozhodně to neberu jako konkurenci.